Strana 14, cvičení 6, přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte tabulky. Prohlížím si první tabulku. A, B, A krát B. Mhm. Takže je to o násobení C, D, C děleno D. Takže to je oddělení. Jdeme se podívat na první sloupeček. 5600, to je jako A krát 20. Tak to nemusím ani psát pod sebe to máme 2x56, dvakrát 2x50 dvakrát je 100, 2x6 je 12, toto je 112, ale pozor na ty nuly, 3 nuly k tomu 112 tisíc. A tohle si zapíši. Místo A nevím, ale to A si tam, které číslo vynásobím třemi sty a dostanu výsledek 60 tisíc. Pomůžu si odzadu dělením. 60 tisíc děleno 300. Kolik se teda rovná to A? Tak tady můžu zkrátit o dvě nuly v obou číslech. 6 děleno 3 rovná se 2 a dvě nuly k tomu 200 je Ačko. Tak... 400. Krát a neznám B, rovná se 480. A kolik je to B? Mhm. Odzadu si pomůžu dělením. 480 děleno čtyřmi sty, tak zase dvě nuly. Pryč a mám tady 4800 děleno čtyřmi, to je 4. 4000 děleno čtyřmi, to je 1000. A 800 děleno čtyřmi, to je 200. Takže to bude 1200. Číslo B je 1200. Tak, jdeme sem. Dělení. Tak, to je 780 000 děleno. 600, tak si pomůžu krácením nuly. Tak a teďka to máme jako 7800 děleno 6, rozdělím si to na 6000 a 1800. 6000 děleno 6, to je 1000. A 1800 děleno 6, to je 18 děleno 6, 300, čili 1300. Ale tohle už si zapíši. C děleno, které číslo rovná se 1200, pomůžu si násobením, 1200 krát 40 a to se rovná to C, takže 12 krát 4, 40, 48, 3 nuly k tomu 48 tisíc. Je C, 48 tisíc, další 52 tisíc děleno D rovná se 40. Tady si dělení pomůže samo, takže 52 tisíc děleno 40. Tak, nuly pryč, zůstává mě 5200 děleno 4, rozkládám na 4000 a 1200, 4000, to je 1000 děleno 4, to je 1000, 1200 děleno 4, 12 děleno 4, 3, 2, 0, 300 dohromady 1000, 300, 1000, 300, Tak, vypočítali, aha, tak takhle si to ukážeme. Tak co mě tady tady, to je dobře, takhle taky. A teď se podíváme na tu druhou tabulku. Tohle nám souhlasí, tohle taky, tohle taky. Já si myslím, že nejlepší bude, když si tohle cvičení zkusíte ještě jednou, celé, ale úplně sami a třeba se ještě jednou podíváte na to video, kdyby náhodou bylo potřeba ještě něco dopochopit.